V tomto videu se budeme věnovat dotazům, které jste mi zaslali ohledně použití hudby ve výuce. Potom se podíváme na dva úžasné klipy, na kterých se autorsky významně podíleli učitelé. No a nakonec vám ukážu takovou úžasnou hračku. Tak nejdřív těm dotazům. Přišel mi dotaz, jak je to vlastně s hudbou, když ji chcete použít při klasické prezenční výuce ve třídě. Tak zase, ještě než odpovím, tak řeknu, to, co už jsem říkal v těch předchozích videích. Nejsem, prosím, právník, ale mám hodně zkušeností a můžu vám ukázat takové ty reálné příklady, jak to řešit a tipy a triky, jak se to v reálu řeší tak, abyste se nedostali do problémů. Všichni víte, že když chcete použít nějakou třeba část té písničky nebo část nějakého cizího díla, takže to můžete udělat. Při klasické výuce prostě pustíte nějakou ukázku třeba filmu nebo hudby. Pokud dodržíte tedy to, že budete citovat, uvedete zdroj, autora, název díla, je to naprosto v pořádku, reálně se vám jakoby nic nestane, tohle to je naprosto běžná praxe. Jak je to ale s celou písničkou? Tam trošku narážíme na takový problém, že v tom autorském zákonu je přímo taková, řekl bych, já nevím, gumová definice, nebo ono to moc není definované, a to je odůvodněná míra. Reálně jde o to, aby tím byl vždycky dosažen nějaký vzdělávací cíl. To znamená, budete třeba dětem vyprávět nebo ukazovat, jak vypadá taková jazzová skladba, no tak jim chcete prostě pustit nějaký klip třeba z YouTube, nebo jim pustíte nějakou MP3 s jazzem, uvedete autora, třeba na tom YouTube je to jednoduchý, že jo, tam to pustíte, to hnedka pod videem. Pokud potom je to součástí nějakého většího výukového celku, jo, dáváte k tomu nějaký výklad, otázky, pracovní listy, tak je to naprosto v pořádku. Takže, abych na to odpověděl velice jasně, pokud je tedy to součástí nějakého dalšího vzdělávání, pokud tedy je dosaženo nějakého vzdělávacího cíle, není to jenom jako samoúčelné pouštění, tak samozřejmě je to naprosto v pořádku a reálně se vám nic nestane. Horší je, když takovouhle věc použijete jakoby samoúčelně, jenom bez nějakého vzdělávacího cíle. Co to vlastně znamená? No, reálně zase představte si, že byste udělali dětem prezentaci třeba o nějakých, já nevím, chemických reakcích nebo o něčem prostě, co s hudbou moc nesouvisí. A tu prezentaci byste jim pustili bez nějakého dalšího jakoby výkladu, bez nějaké další přidané hodnoty. A na pozadí té prezentace, aby to bylo jakoby zajímavější, tak bude nějaká celá skladba. Jo? V takovém případě ta skladba tam nemá žádné, jako řekněme, výukové didaktické odůvodnění a toto byste tedy rozhodně dělat neměli. Tak, pak ještě další věc, která mi přišla, tak jsou školní představení. Já už jsem se těm školním představením věnoval v minulých videích, ale jenom bych tady trošičku vyzdvihl ještě přeci jenom dvě věci. Pokud děláte školní představení, tak to opravdu zkonzultujte, jestli to opravdu splňuje parametry toho školního představení. Jo? To znamená, jestli to je opravdu jenom ve škole pro ty rodiče, jestli tam nejsou nějaký další lidi mimo tu školu a tak dál. Potom určitě vám dám tip, abyste si dali pozor na pojem hospodářský prospěch, jo? To taky velice dobře zkonzultujte. No a co je teďka aktuální v dnešní době, tak jsou různé záznamy těch školních představení anebo streamování školních představení. A jak už jsem říkal v tom minulém videu, tam prostě jakoby se pouštíte do úplně jiného světa. Takže to, co si můžete dovolit úplně běžně na školních představeních, tak když pak ten záznam někam putuje dál nebo ho sdílíte s lidmi mimo školu, jakoby ho zpřístupníte veřejnosti, tak už tam se můžete dostat do problémů. Takže tam opravdu jenom, nechci to tady nějak dlouze rozebírat, to by bylo na samostatnou hodinovou debatu a dostali bychom se i do takových nějakých detailů, jako jestli můžete aranžovat skladby a tak dále. Zkrátka, je to velice složité. Proto, jak už jsem říkal v těch minulých videích, doporučuji nějakou hudbu, která je prostě úplně v pořádku, kde stačí třeba uvést jenom autora a můžete si s tou skladbou potom dělat, co chcete, i ke komerčním účelům. Pokud tedy se jedná o ty záznamy na YouTube, tak chci tady říct, že
jsem našel dvě nádherné ukázky toho, jak to má vypadat, o které se s vámi velice rád podělím. Odkazy na ty klipy najdete taky přímo v popisu videa. První video vzniklo na gymnáziu Amazon, je to soukromé jazykové gymnázium v Praze, které si vlastně nechalo ten klip jako zpracovat od určitě profesionální nějaké agentury, ale velice se na tom podíleli učitelé, učitelé tam zpívají nádherně, tam zpívá tělocvikář, prostě je to opravdu profesionální, parádní práce, která mě vzala za srdce a můžu vám jenom doporučit se na to podívat a klobouk dolů před těmi učiteli, co dokázali. No jo, teď si možná říkáte, no jo, ale to je soukromý gymnázium, to muselo stát hrozných prachů a tak dál a tak dál. To určitě ano, jak říkám, je to profesionální práce. Ale další klip, na který jsem narazil, tak je naprosto úžasný a ta profesionalita té agentury je vyvážená, řekl bych, ohromným, ale také profesionálním úsilím učitelů. Je to zase nádherný videoklip, který dělala jedna tady hradecká škola, zapojili se tam všichni autorsky, jsou tam úžasné fóry, opravdu ten klip si myslím, že vám zvedne náladu, podívejte se na něj. Jsou to dvě nádherné ukázky, jak můžete udělat autorskou věc, jak se nedostanete do problému s autorským zákonem a opravdu ta hodnota těch klipů je úžasná. No a slíbil jsem vám ještě takovou hračku na konec, která mě teda úžasně baví a už mě vzala strašně moc hodin. Když třeba na hudební výchově pouštíte dětem nějakou skladbu, nebo děti přijdou s nějakou skladbou, která se jim líbí, a vy zjistíte, jakože tam jsou třeba nějaký samply, nějaké ukázky cizích jako skladeb, které už jsou třeba starší, tak to můžete k tomu využít takový úžasný nástroj, WhoSample, co to jmenuje. Zase odkaz bude přímo ve videu. A tady stačí jenom napsat název té písničky nebo název toho umělce, který vás zajímá. A zjistíte úžasné věci, nebo ty děti zjistí úžasné věci, že když to tady, já jsem si tady vybral takovou opravdu známou skladbu od kapely, která samplovala opravdu hodně. A tak tady vidíte, že kdo tu písničku už třeba použil, anebo kde se inspirovali autoři té písničky, jo? Který části cizích písniček si vlastně vzali do té písničky. Takže tadyhle třeba na to kliknu a vidím tady v tomto případě nádherně dokonce dva videoklipy, které můžu porovnat a můžu používat, porovnat ten originál a ten sample, který byl použitý. Úžasná věc, já už jsem s tím teda se přiznám strávil desítky hodin. Tak, moc vám děkuji za pozornost, děkuji vám hlavně za ty dotazy. Napsali jste mi hodně moc dotazů, které se týkají obrázků. Takže pokud nebudou další dotazy k hudbě, tak už bych se v příštím videu věnoval obrázkům. Mějte se moc hezky, podívejte se na ty klipy, určitě vám zvednou náladu a užijte si svátky.